Ahoj. Tak tentokrát se vidíme v pořadu Go Big Go Home. No, říkám tomu pořad, jak bych tomu jinak říkal. Video. OK, Go Big Go Home. Výklad karet na tvé plány. A já tady mám takhle poznámky, já si to tady čtu, abych něco nesplet, tak si to pojďme přečíst. Ať už plán máš, anebo ho teprve tvoříš, karty ti nasměřují svými inspirativními podněty. Možná ti chrstnou trochu barvy na bílé plátno, aby ses už konečně rozhoupal. A nebo ti plátno seberou, aby ses zjistil, že nic není samozřejmé, ani volba nic nedělat. Tak a k výkladu použiju karty jak nahoře, tak dole. A karty Anděle Hvězdného Avalonu. Ují, tak. Jo. Tak už jsem zase tady. Tak já se napiju. Prosím vás, to je kelímek pivovaru Rohosce. Pivo Českého ráje, ale je v tom nějaký borůvkový čaj. A není to žádná propagace, jo? Na Rohozec. Jsem tam byl na nějakém koncertě. Kdo to tam hrál? Nějaký revival něčeho. Jo, Čechomor revival. Tak. Tak, že bych si zamíchal karty. Zamíchám si karty. Sám jsem zvědavý, co karty povědí, protože ne, že bych to nepotřeboval, že? Jojo. První karta. Nit osudu. Asi někde tady bude. Teď vypadly dvě. Druhá karta. Útes. Třetí karta. Světelný most obráceně. A čtvrtá taky obráceně, jeskynka. Tak a poslední kartu, ale tu obrátím teď. Ganiel, taky obráceně, dobře. Tak, já si to tady porovnám trošičku. A pustíme se do toho. Tak první karta. Nit osudu nám vlastně říká, co je potřeba udělat. Princip nahoře tři sudičky, to je hodně zajímavý, že já jsem teď, když jsem byl stanovat, tak jsem si vzal sebou knížku od tadyho Pratchetta Čarodějky na cestách, že a hrají si tam na tři sudičky. Sponta Magráta je teda sudička, že má houlku, co dělá ze všeho dýně. Tak mi to teď přijde vtipný, že ji máme tady. Je to princip nahoře. Co mám udělat? Řekněme, to je to, co mám udělat. Já se mám snažit dokola a dokola o něco. A já ještě tu knížku nemám dočtenou, takže já ani nevím, co ta Magráta nakonec s tou hůlkou vyvede, nebo ne, jestli z ní nakonec vykouzí něco jiného než ty dýně. Nicméně já musím říct, že jsem se u té knížky hodně nasmál. 70 stránek, kterých jsem čet, těch prvních 70 jsem jako čet se zařezaným obličejem, jakože úplně jako no, teď to je úplně normální, to, co čtu. Až někdy právě kolem té 70. stránky jsem vybuchnul ve smích a smál jsem se asi 20 minut v kuse. Protože, tak jak mám tu svoji magickou hůlku, jo, tak jsem si kolikrát připadal, jak ta Magráta, která tam čaruje a furt jenom z ní padají ty dýně, že jako ten záměr, kolikrát, prostě než se to člověk naučil s tou hůlkou pracovat, tak do té doby dělal prostě ty dýně. Takže, co mám udělat? Mám se snažit tak dlouho, dokud se mi to nepovede. Protože princip dole podpora plánu. Já chci, aby nahoře podpořili můj plán a zřejmě
Zřejmě se snažím vysílat nějakou myšlenku, nějakou konkrétní myšlenku a pořád mi tu myšlenku nikdo nepodpoří, nikdo z okolí a ani ze zhora mi ji nechtějí podpořit a já vlastně asi dělám něco špatně, asi to mám nechat být, asi to mám nechat plavat osudu, asi jako tam máme toho plaváčka, nechat to plavat osudu a důvěřovat to, že má nit osudu mě někam zavede. Ale to neznamená, že se nemám pokoušet. Což je to, co je v popisku vlastně toho výkladu, jo? Že nic není samozřejmé. Ani ta volba nic nedělat. Ježiš, to jsem se vyčerpal. Tak jo, tak jdem dál. Co k tomu říká vyšší já? No a máme tam kartu útesu. A tam je pro mě vždycky to nejdůležitější v tom svůdná krása, nicméně teď tam jsou ty mraky pochybností. Vyšší já k tomu nic totiž neříká. Jakože možná něco říká, ale já furt dokola mám nějaké pochybnosti o sobě, o druhých, o situaci, o lidech. Hlavně se uvrhuju sám do nějakých různých nebezpečí, je tam nějaká self-sabotáž. Uvrhuju se do nějakých nebezpečí, ani ne na základě nějakých iluzí, možná na základě nějaký malichernosti nebo na základě nějaký chtivosti, na základě nějakého mamonu třeba, jo, a vlastně se pořád blížím k tomu útesu a říkám si, že to je vlastně OK, ale já vlastně se vrklám na krajičku. Svůdná krása, no, tam mi spíš teď chodí pod tou kartou, že vyšší já vlastně jako neslyším, protože naslouchám svýmu egu, který mi nabízí lákavý a blištivý řešení, ale přitom mě zavádí do nebezpečí. No. No dobře, no. Dobře. Co k tomu říká anděl strážní? No, máme tam světelný most obráceně, což je prča, protože vlastně ten anděl strážní stejně jako vyšší já může říkat, co chce. Ale já ho neuslyším, protože jestliže máme světelný most v obrácený poloze, tak to znamená, že se snažím zachraňovat všechno, co se jako rozpadá. Snažím se to lepit dohromady. Jo, to je přece úplně normální, radnější, když to všechno poslepuj zpátky, když se ti to rozpadlo. Já vlastně nenechám všechno rozpadnout tak, jak bych měl. Ale zároveň jako kdybych nechápal, že ochranou, mojí ochranou je to, že se mi to rozpadlo všechno. Proč? Protože tím já se stávám celistvějším, poznávám sebe v jiných jako konotací, v jiných situacích. Ale hlavně ten světelný most, když to pořád lepím dohromady, tak on nevzniká. A když nejdu andělovi strážnému naproti po tom světelném mostě někde do té půlky cesty, no, tak ho ani neuslyším. Takže jak vyšší já, tak anděl strážný prostě si můžou povídat, co chtějí. No. A stejně tak asi ty sudičky. Co podnítí tvou tvořivost. A máme tady jeskynku v obráceně. No, jako vylíst z té jeskynky by bylo asi fajn. Asi by to bylo fajn. Já totiž pořád se ustavičně jako do té jeskynky vracím. Já tam pořád jako lezu. Takže jsi měla otázka, co podnítí mou tvořenost. No, vylíst jako ze své jeskynky, no. Jako věřit už v to, že čas uzrál. Ne, že ještě se mám kuklit, nebo že mám ještě hibernovat, nebo cokoliv. Nic mi nechodí teď dál. A poslední, co tě nakopne, jo. A máme tady Ganiela.
A to je o čištění srdce. Možná bych už člověk neměl víc něco čistit. Možná by pořád neměl usilovat o to nejlepší z nejlepšího. Možná by se měl spokojit prostě s tím, jak věci jsou, no tak prostě. Bydlím tam, kde bydlím, v prostředí, který se mi nemusí líbit, teď mi někdo vyprávěl v kempu, že je od Litvínova a že se v noci dívá na ty velký komíny, jak z toho se chrlí to, co spálili. Ale vlastně vypadal ten člověk docela jako spokojeně. No a teď my máme toho Ganiela, že by jako bylo asi korektní, jak to říct, korektní říkat věci typu, no to je hrůza, jak se z toho čmudí. No, já s tím asi už sám nic neudělám. Nebo to má možná udělat někdo jiný. Jo, že i u té jeskyňky je tam ochrana přírody, ale je to v obráceně. Asi takový proaktivní postoje teď, že chci pořád něco chránit, mě vlastně odvádí toho, abych já sám něco dělal ku zušlechtění své vlastní situace. Že jako kdyby pro ty, co teď poslouchají, byly tyhle věci chytákem. To já nikomu nerozkazuju něco jako měnit ve svém životě, pokud chcete být aktivní, tak buďte, jo, ale jenom ty karty naznačují, že to je nějaký chyták, protože vlastně vy byste mohli rozvinout svůj potenciál. Vy byste mohli tvořit. No ale jednodušší je jako... Mě napadá lepší slovo, než demonstrovat. Jo. Přičemž to není hodnocení, jako že by to bylo špatně. Jenom ty karty říkají, no tak se podívej do svýho života. Že jo. A řekni si poctivě sám. Tím, že hájíš veřejně nějaký veřejný zájmy a týkající se ochrany něčeho, není to jenom útěk od odpovědnosti za to něco tvořit. A teď já jenom se podívám, jo, mé plány. Možná se vlastně vyhýbám tomu udělat nějaký plán. No já přemýšlím, no já se snažím třeba udělat nějaký plán dlouho, ale vlastně mi nic jako nechodí, jo. Já jsem si teď koupil stan. Chytře, radši šetřílek si koupil stan, jo. Šetřílek, protože jsem si ho koupil v Polsku a já jsem jako neměl na to přepočítávat zlotý na český, takže jsem ho koupil a zjistil jsem až doma, kolik stojí. No a teď přejdu do toho kempu. A teď se ho snažím postavit. Mimo to, že se mi zvohybaly všechny kolíky, no dobrý. Teď jsem koukal, že náhradní kolíky, nebo ne náhradní, kolíky, nějaký pořádný, ty stojí tisícovku de facto, abych mi to ten stan udržel. No nicméně, postavil jsem ten stan. A já jsem teprve potom zjistil, že jsem si koupil ultratemný stan. Já říkám, no ježiši, já jsem si vlastně koupil nějakou dunkoterapii pro sebe. Jsem si tam ani přes den nemohl číst knížku, že v něm byla taková tma. Takže jsem v ním jenom ležel. A byla to fakt hustá dunkoterapie. A v noci mi takhle lítaly všechny možné mžitky. A říkal jsem si, tak co jako radníši, co tady jako chceš vyvíst v tom stanu? A jo, a nakonec se tam tvořily nějaký představy. A říkám, no vidíš to. Takže spotřeboval odložit telefon. A ještě tam nebyl signál. Nikde okolo, jenom u maminky. A teda byla dost daleko na to, abych tam chodil vyzvedávat zprávy, že jsem říkal, ne, prostě mám být bez signálu, ve tmě. Říkám, proto si vyjel do přírody. A pak v noci, Amálka byla, to je moje čivava, Amálka byla ve stanu se mnou. A v noci slyším nějaký šustění za stanem. A říkám, co to je, a pak jsem usnul. A druhý den hledám kšiltovku a nemůžu najít kšiltovku, jak jsem říkal, asi jsem ji ztratil. Prohledal jsem auto, prohledal jsem všechno. Došel jsem znovu k té mamince, ani tam ta kšiltovka nebyla. A druhou noc
Mě probudí zase to šustění, ale už to bylo jako když mi to ťape ve stanu. Tak se probudím a Málka v pelechu dělá, že spí, ale jenom tak koukala očima ze strany na stranu. Říká, co ty jsi zahlídač, či tady nám něco raboší ve stanu. A ona nutrie mi rozhrabošila věci a odnesla mi žabku. A já říkám, k čemu tak asi říční nutrie bude kšiltovka a žabka. A pak jsem si říkal, ještě zajímavý bylo, že když jsem jel do toho kempu, že mi hlavou běžel kup si žabky. A já říkám, proč bych si kupoval žabky, když jedny mám, nepotřebuju snad dvoje. No k čemu by je jedna žabka, že jo? No tak plánuju si jít tak koupit žabku. Tak to je výklad karet na tvé plány. A přeberte si to, jak chcete. Tak jo, tak se vrátím k těm kartám, jo? Vrátím se k těm kartám. Co tě nakopne? Tak proč mě má nakopnout Ganiel? Tady vlastně říká, zotav se, uvolni se, odpočiň si, jenže je to v obrácené poloze. A mě to říká, já jsem se vrátil z toho víkendu tak unavený, jak když jsem složil fůru nebo dvě uhlí. A že jsem se v životě naskládal uhlí, moje rodiče měli uhelný sklady. A dokonce jsem i lopatou vyškraboval vagóny. Aby si někdo nemyslel, že Radžiš nepracoval v mládí rukama. No, takže co? Takže asi nemáme se zotavovat a uvolňovat a odpočívat. To není moc populární, co? Ani se mi nechce pod tou kartou teď nic dál říkat, až mě to unavilo zase. No. Možná ještě ten Ganiel naznačuje, že není prostě potřeba najít smysl života. Jakože teď rozhodně ne. Že teď si můžu užívat nějaký jednotlivosti z toho plánu. Mám vylíst z té svý jeskynky, mám se porozhlídnout v tom svém životě. Co by mě tak asi jako bavilo, co bych tak jako asi mohl dělat na zkoušku třeba. Mohl bych vyzkoušet tohle, vyzkoušet tamto, ale nemám z toho hned dělat něco jako smysl života. To se nedivím, že to stěžkne jak... Teď nevím co. Dýně. No, já myslím, že jo. Jo, tak asi tam nějaký čištění ještě bude, jo, toho srdce, ale těhotná žena suší své vlasy, což je zvláštní u té jeskyňky, co podnítí mu tvořivost. Já jsem v tom stavu měl pocit pořád mokrých vlasů, tady těch pár vlasů jsem měl pocit, že je furt mokrých. Ale vlastně jsem je nesušil. Jeskýnka obráceně mi říká, vlastně jako nesnaž se vylepšovat tu svoji situaci. Nesnaž se vytvořit si ideální podmínky pro práci nebo pro svoje plány. Nečekej na to, až to bude dokonalý. Prostě jinak nikdy nezačneš. Nečekej, až budeš nejchytřejší, nejvzdělanější. No tak co, tak ti někdo zdrbne a někdo řekne, ten fajn pořádně neumí a dělá to. Tak si choď po demonstracích, buď aktivní a mě nech tady šíšet si třeba housky, které neumím dělat. Mě to baví. Něco v tom duchu, je to takhle srozumitelnější. Ono to zní divně, jo? Ale vlastně to má smysl. Protože jestli je nějaká nemoc, kterou shledávám jako nebezpečnou, tak je to perfekcionismus. Snaha po dokonalosti, snaha druhý ohromit. Což to by mě šlo radši, ne? Ale je mnohem těžší je to udělat naopak. Jako nebejt ten nejlepší. Nikoho neohromit. Proč taky? A to by mohly být ty možný nebezpečí, ne? Jako ta snaha potom po té dokonalosti a tak. Co?
Útes. Vyšší já. Možná člověk podstoupí nějaký to nebezpečí, ale poučí se z toho. Možná, že vyšší já neslyším proto, že si potřebuju prostě projít nějakou zkušeností, potřebuju si natlouct hubu a z toho se poučit. Že ne všechno mi musí prostě nakvákat vyšší já. Ne všechno mi musí asi říct ten anděl strážný. Taky můžu jít chvíli svojí cestou. Já jsem si teď tuhle dneska před pár hodinama při vycházce s Amálkou vzpomněl na jednu mužskou skupinu, kterou jsem absolvoval. A mě tam terapeut jako vedl k tomu, abych přijal svoje bývalé jméno. A bylo pro něj důležitý, abych to udělal. Ale já už jsem tohle měl jako za sebou. Ale vypadalo to jako, že v té skupině prostě se nepohneme dál, pokud to neudělám. Tak jsem to udělal. Jo, všem se jako ulevilo, ale co já, to už vlastně nikdo neřešil. Že vlastně jsem si říkal, no, jako nikdo nenese důsledky za moje rozhodnutí. Takže v tomhle tom to bylo jako vlastně lichý. No, co už teda nadělám, tak trošku to vyvolalo nějaký zmatek třeba v rodině a tak, ale na druhou stranu mě to poučilo v tom, že všechno, co dělám s lidma, beru jako podněty, které dávám, ale ne jako zlomový terapie a postupy, protože jak se jim úžasně změní život. Rozumíte mi? Jak to je tady jako myšlení? Vlastně já sám můžu projít nebezpečnou situací nebo nevýhodnou situací, abych získal svůj vlastní vhled, svoji vlastní zkušenost, kterou zužitkuju v tom svém životě nějak. Nemusím vědět jak, protože nemusím vědět smysl svého života. Možná mě to má jenom osvobodit do nějaké lehkosti, aniž bych byl nějaký mudrland. No. Tak ještě se na to podívám, tady na ty popisky. Takže se vrátím k první kartě. Co mám udělat? Plaváček. Nit osudu. Co mám udělat? Ještě mě tam napadá zajímavá myšlenka z té knížky. Že, jak se říká, že jedna sudička je zlá, tak tam se píše v té knížce, že je to jenom věcí perspektivy. Věcí úhlu pohledu, jak se na to podíváme. Tak možná to, co můžeme ještě udělat, je jako nežehrat si na špatný osud, který nám je daný, jakože v něčem se nám nedaří, nebo tak, ale podívat se na to ještě jinak. Co mi to dává, že to neumím, neovládám, nebo že nemám tolik štěstí v tomhle? Co mi dává za výhodu, když No, když to říkám, tak by se to mohlo zlehčit, ale já to nechci zlehčovat. Já tam teď vidím jednu holčičku, která byla na vozečku v tom kempu. Nebo holčičku. Ježišmarja, mluvím, jako kdyby byl 4, bylo jí 16. Ale dával jsem jí Amálku na klín a hladila si. A i v tom to jako vidím, jo, že mně přišlo, že má něco víc srovnaného než já sám. Rozumíte mi? Že to já bych teda si musel hodně sešrotovat, zkousnout, kdybych se ocitnul na vozečku, ať už z jakýhokoliv důvodu. Co bych všechno musel zpracovat. Jako. Hmm.
Takže ten osud mi může dát skutečně těžké věci do vínku a přesto je můžu vnímat jako výhodu. Třeba se něco změní, zlepší ve vztazích, v rodinných. Nebo třeba tam je víc upřímnosti, než by tam bylo, kdybych byl zdravý, ku příkladu. Nebo kdo ví, kam by mě ten osud zavál, třeba bych se s rodinou neviděl. Nit osudu. A je to přece jenom věcí osudu. Já se nemůžu přijít se svým osudem. Já ho nezměním, i kdybych tady touhle hůlkou mával se devít čáry máry fuk, tak prostě nezměním ten osud. Můžu změnit třeba okolnosti. Ale osud. To bych musel být bůh olympský třeba. Abych vzal figurku někoho a někam jí strčil a on si začal žít něco jiného. No, kde tam vidím toho Perzea z ničeho nic. No jo. Tak. Snad to vedlo k zamyšlení. Nezbláznil se ten Radžinč už. No já se nebudu snažit o nějaký vhledy. Buď se to otevře, neotevře. Buď to dá smysl, nedá smysl. Karty si s námi taky někdy pohrávají, že? Abychom se zamysleli a třeba taky něco začali dělat. Tak go big, go home. No a uvidíme se ve středu. V truchlení. Pa, pa.